mého dalšího videa, tentokrát jsem na mapce The Drooper, takže pravidla. Vítej na Drooperu, nebo nějak tak. Survival, neničit bloky, Fall máme, Peaceful máme, ano, tady jsou Escape menu, cheaty, Landward, tak jdeme. Takže, wii. Takže, night, můžeme si postel. Tento Drooper, já už jsem ho, přiznám se, hrál a zapomněl jsem, kde jsem ho stáhnu, takže, jak vidíte, už jsem si tady zkoušel různé cestičky, ale toto je příliš lehké. Ano, dobře. Toto je nejlehčí, podle mě. Toto video nebude nějak extra dlouhé, pokud se nestihnu rozloučit, protože nevím, jsem nenatáčel pěkně dlouho. Tady buď pojedeme výtahem nebo supportem, ale radši supportem. Tady už máme postavu, protože už jsem to tady hrál minule. Tak se omlouvám, pokud vám to bude vadit, tak se fakt omlouvám ještě jednou. A ta hudba mě štve. Ježiš, 100%. To ne. Takže máme tu postel. Počkat. Co dělám? Tady mám další, to je zajímavé. Ano. Tak jdeme. Hop. Shit. To bylo takhle? Tam si to takhle. Tak nějaké bylo. Prosádku. Škoda, že mám projezd. Pokud ještě jste na mě hodně naštvaný, že jsem dlouho nenatáčel video, tak se fakt omlouvám. Prostě jsem byl línej natočit video. A jdeme. Pokud však tady uvidíte, že tady jsou prostě rozdělené, tak se omlouvám. Ale já si zkoušel prostě, jestli to nejde jinými systémy, protože něco mě fakt vydovádělo. Tam je čestka, ale tu jsme vybrali, si myslím. A pak jsem... Tady, když umřete, tak myslím, že vám se věci nechají, ale já jsem jednou umřel, ale nenechali se mě. Tady je postel. Tady jsem ještě... Ne, tady jsem nebyl. Ach jo. Toto video, nevím, jak bude dlouhé, pravděpodobně uděláme ještě takové tenhle a možná příští, ale nejvíce přiznám, že zabere jedno video, přizná jeden, a to je, jak skáčete přes ty placky s těma. Takže tudy, jak skáčete přes ty lávový, ty s obsidiánama, to mě nejvíc štve. A prostě napadla tato mapa. No, chtěl jsem si vyzkoušet nějaký ty parkoury, ale tak jsem si řekl, že si dám něco opačného proti parkouru, že si dám to, že skáčete a neskáčete nahoru, ale dolů. Tady to je takový, že se tady dále chce ztratit. Tak jdeme dál. S tím jsme ještě neumřeli, to je zajímavé. Čestka. Postel. Chrápaníčko. Jo, já jsem se tam nevyspal. Je divné, že už je noc. Oh no. Auč. Počkat, já vám ukážu něco. Že když umřete, počkat, tohle se nepočítá. Tak se vám nechávají věci, ale mě jedno prostě zmizely. Co Ender Chestka. Nechal jsem tady něco? Nenechal. Dobře. Tak to šlo celkem dobře. Takže je to teprve 4 minuty a už jsme docela daleko. A teď něco o video o craftění. Udělám video o tom, jak se dělají petardy, pro to, kdo to ještě neví, nebo a tak, různé věci a tak, takže, jo, tady to nesnáším. Takže tohle si necháme už do příštího dílu, já se s vámi loučím, takže ahoj, omlouvám se, že to bylo krátké, takže znova ahoj.